get some tequila. Takže poslední díl vás vítám do dalšího videa a dneska jsem tady s Verčou a N. Čus! A dneska tady máme kupování koní. Jak asi všichni nebo polovina, no prostě hodně lidí ví, tak jsem vyhrála tu soutěž od té Fedorky. A teďko jak byl ten double, tak už mi to teďko dala, tu výhru, takže si jdu koupit frýzáčka. Ještě nevím, co půjde dál. Ne, myslím, že si... Písáku, protože si jde na to koupit Islanda, víte? Jasně. A vezmu si tohohle modrýho, řekněme namodralýho. Jak říká Karolin, ingoustovýho. Jo, ingousta, jo. A bude to, je, to přijela. A já koukám na ty nový, to až potom. Takže Midnight. To důležitý jméno, Melody. Ano, přesně tak. Oh. A už jde. Já už. A ještě mám velkou grafiku při natáčení, tak já se to radši stáhnu, aby nebyly nějaké komplikace, radši. A N se jde taky kupovat ještě koně. Takže si nasedu. Snažím, když mi to přerovnáš ta. Počkej, debuty. Ach, máš štěstí, seš tady. Počkej, debuty. Ach, ona je tak dokonalá. Ale pořád nemáš na N, když si kupovala bílýho Andela Prey. To proto ten je dokonalá. Já ještě nevím, co na ní mám dát zase, takže dám prostě tady ten. Klasický šet než zatím. Nechý nahou. Oh, ale ty rouxy mi vadí, takže si budou se dávat bandáže. No, oni ty rouxy nejsou moc hezký, jako upřímně. Mně se na nich docela líbí. Wow. Wow, takže teď my se přemístíme na místo, kde se bude kupovat N, takže začím. Čus! Takže jsme tady na místě a jsme tady na těch nových. A N si chci kupovat tohohle Morgana. A já jsem nad tím taky přemýšlela, prostě já nevím. Zase se bojím ohlasu, že bych si koupila Morgana a nevím. A nevím, jestli se mi líbí, prostě já nevím. Takže si to ještě promyslím. Mně se líbí určitě. Mně se líbí hrozně, já mám ráda Palomino, ale je takový vyblitější, řekněme. Víš o tom, že je to plavák. Teda, pardon, já jsem si to spletla. Jsem si spletla to. Palomino je ten, Goldinka. Aha. No, tak ono je to podobný. Takže. A protože jsem to já, tak to musí mít řádně retardované jméno, přátelé. Halo. Tak řekni to. Že jméno mého nového koně je Coco Power. Coco Power. Tedy síla kokosu. Oh yeah. Na to. Oh yeah. Já jsem tady ještě přemýšlela tady nad tímhle Arabem a jako takhle mě se líbí, ale pořád na něj nemůžu vymyslet jméno. Takže here we go, my friends. Okay, už se veze, congratulations on your new horse. Woo! Já se na to těším, ty jeho nožičky. Já jsem taky fetiši, stavíte? Upřímně, mě se na něm taky nejvíc líbí ty nohy. Jo no. Bye. Já se teda stáhnu radši tu grafiku, aby mě to portlo rychleji. Jsem si fotila fotky, takže... Pray, I will kill you now. You going to die. Jsi vzpomněla na myšky, jak jsi říkala tam to. Jo, a pak jsem tě zabila. Aha. My jsme hráli takový mod, který nevím, jestli znáš, a tam se prostě po sobě střílí. A teď jsme po sobě stříleli. No, a já jsem na ní. Now, you going to die. A trefila jsem ji přímo do držky a úplně jsem úplně podlítla. Vidíš, jaká je to svůj. Midnight Melody.
Tohle je asi nejdelší jméno, co kdy na koně budu mít. Co to? Midnight Melody. Jo, je to mega dlouhý jméno, ještě dvě M. Půlnoční melodie. Oh yeah, to vypadá hezky. Oh yeah. On je to štěkňutné. Ty vole, já nad ním strašně moc přemýšlím. Já taky, ale už hodně dlouho. Už Počkej, postavte se vedle sebe, tady toho světlýho, protože to jsem se taky rozmýšlela, jestli toho nebo toho. Jako tady toho mýho. Mhm. Počkej, nějak líp. Ultimate parking. Oh yeah. Aha, mně se líbí oba. Hola, mně se líbí ten sama N. Jo, prosím tě, Brčo, stoupni si, protože ten se mi líbí taky. Mám řešení, líbí se mi oba. Ale on má modrý očička, ten Verči, a já nevím, co bych zase na něj dala zaset. A tady ten... Já prostě nevím, já si to budu muset vyzkoušet. Takže doufám, že se vám video líbilo a nevím, co k tomu dodat, prostě asi čus. Čus! Uiň! Enkrát, oni gratulujou mě a tobě ne,